prostě máš Mickey, kdo ho nezná nebo neviděl osobně, nebo aspoň s ním nestrávil, že 6 minut, tak jako nepochopí, jaká pozitivní energie z toho frajera jde. To je prostě pán, vole, trenér, pan někdo v boxu, v československým, ve středoevropským, celosvětovým měřítku. No, se kdybys vyhul 15 gramů nejak, taky to vyšlo pozitivní energie. No ale to je jenom benefit, to je benefit. Ale jde o to, že prostě tenhle člověk jde vyškolit jitrnici, fakt jitrnici, která normálně má 62 pořadů, z toho 7 je o tom, jak chodí na záchod, všechny si je moderuje sám, ještě v tom sám hraje, sám to natáčí, sám to stříhá podle mě doma, nůžkama na nechty. Ale on už nemá ten Morandov, oni tam On to měl nějak na ten do piči, na generátor to měl napojený, ne, venku mu střihli elektriku. Jak to mě napojil, tam přivez. Že Kocián mu vycud někde benzín a ne, kecal. Ale no, to tam je rozjetý, ne? No počkej, a umíš si představit, že by třeba že by ho vypinkal Mickey? Vůbec, ne. A kdyby se to stalo? Ne, to se nestane. Ty vole, ten Mickey, kámo, ty vole. Ne, nestane. Jako já vím, že ne, to nejde. Ale představ si to. Mickey, podívej se, jako tak poslouchej. Jako na trenérská tady, v podstatě. Ty jsi bláze. Ty jsi bláze. Vypinkal Soukup. Brácho, reálně. No, jsme to nevážili. Soukup by nevydržel, ani kdyby ho Mickey odlapoval. Natož, když s ním půjde do zápasu. Proč myslíš? Protože je to jitrnice. Normálně, jitrnice, úplně, hotovo. Salámy, párky, šťávy. Ty to vidíš, on má normálně troglodit, rozumíš? On normálně každý večer, jak viděl jsi Jurský park? Jak tam normálně takhle těma štětečkama. No tak takhle každý večer normálně očišťujou. Bo to už je normálně, že pravěký tvor. On neboxuje, že normálně tak. On boxuje, že tak. Tak má ty ruce, víš? Že normálně, že Irsko versus Nové Anglie v dokách. Víš, jak byli dřív? Víš, ne, ty kníry, kšandy si pustil a do půl těla a jel si. Víš, že Charles Bronson, viděl jsi to, ne? No, tak úplně originál. Akorát, že Soukup ten maximálně tak viděl, Soukup byl v té době, když Charles Bronson když ho zavírali. A co to bude svět, Mickey mu bude jest? Ty víš, sedět mu tady jeden plavák, ty víš, Soukupovi nové upadne, ten botox mu vypadne z ucha. A pak všichni uvidíme jeho pravou tvář. Že brambora po zimě. Svrklej, hnusnej, starej. Ty co chceš po Soukupovi? Brácho, normálně podívej se na Šerno Soukupovo. No má, jako nakoupený zápasy. Jo, ale tak si tam se podíváš ty jména, ne? Že Laco Tancoš, 197-0. No. Jedna tu a do toho Soukup ho porazil. Pak je tam, že Filip Romeo Lakatoš Versace. Ústí nad Labem. Že 632-0, 2 remízy. S bezdomovcem. Ovajgl. Rozumíš? A s takovýhlema lidma si uděláš skóre. Když ta jitrnice, to má nevím kolik. A tak to je český box, bo. Nemáš já ochucený vzduch. Čukaj, má ochucený vzduch z jeho podpaží. To bych chtěl, kdyby prodávala, že svoje prdy ve vapíku. Že byste někdo koupil. Styl? Řekl bych, že jo. Hezký jsme. A ty se sedni blíž ke mně. Bojí se toho hezkýho těla mýho. A když mi to dobře se sedí tady. Dobře, jak chceš. A měl bych. Galatasaray, Istanbul. To je ten, Bešiktaš. To poznám. No dobrý, hoď tam úvod a jedeme si. Vítáme vás u dalšího dílu Řeknu tak, jak je. Čau. Vedle mě tady sedí Kuba. Ne, já ti chci jsem Soukup. Za všechny diváky poděkovat, že jsi si dneska vzal černou mikinu,
protože ten Bachor jim přetejkal mraže až z monitoru. Dobře. A oči až krvácely a srdce bolelo, takže... Jsem rád, že si použil jakoby ty CGI efekty na to, aby si mě zvětšil břicho a poprsí a u sebe to zmenšil, což děláš i teď, ale to nevadí, to nebudeme vrát. Tlustou prdel a nohy. A nahoře to není tak hrozná, jenom cecky. Si prohodíme si, že vršek a spodek a budeme normálně, že... My kdybychom se složili, tak dáme dohromady jednoho normálního člověka, víš co? No? A proto... Teďka žijí společně. Ne. A proto jsem rád, že nás vlastně vysílají i teďka nově i na Barandovou. Je to tak. Všim si z toho. Je to tak. No, akorát je v prdeli, že tebe hraje Soukup a mě hraje taky Soukup. A natáčí to Soukup. A... Ček, ale vlastně mám úplně normálně křivý nějaký. Pojď, jdeme do toho. Dobře, pojď. Fight Night Challenge. Takhle mi to úplně zapískalo v hlavě, když jsem to viděl, jak to vylítlo. Aha. Brácho, zápas. Dobrý, počkej, než začneme rozebírat tu kartu, nebo zápas, který nás zajímá asi všechny nejvíc. Všechny ale. I v zahraničí o to mluví. Co si vůbec myslíš jakoby o Fight Night Challenge? Protože nejsou na té scéně zas až tak dlouho, ale zároveň udělali hrozný kus práce. Ale za mě super. Jasně, začátky nějaký, než se propracuješ, OK, pecka, určitě v tom hraje velkou roli Rytmus, Attilka, teď se hrozně omlouvám, majitel, nebo ten doprčic, spolumajitel, černovlasej, sympatický týpek, nevýraznej. Ne, Giuliano Rolexy. Ne, to je ten do píčis, no. Marian Labuda. Lebo cigán robí šmiky. Ne, Rosaldo, ne, to tam uvádí. Ne, super, líbí se mi to, je to dobře udělaný, prostě chytlo to ten hype, ty lidi prostě si k tomu našli cestu, dobře složený zápasy, zajímaví lidi, hezká produkce, pecka po všech směrech a jedno měřítko, který je velice důležitý. Řekni. Víš, jak poznáš na československé scéně, že se tvý organizaci začíná dařit? Ne. Ještě zhejtuje Ondra Novotný. Rozumíš? A jak on to dlouhou dobu nejtoval? No protože nebyli tolik na výsluní. Rozumíš? Jakože... No podívej se Clash. Ve finále Clash ať jaký chce, taky některé věci se mi tam nelíbí, ale OK. Co se ti nelíbí na Clashi? Třeba Jakubíra. Ale si každý říká, kdo chce, co chce, ale... Jo, je to show businessman. Ale poslouchej. Maxovo Greenovo adoptivní otec. Tak, ne, ale tak jsou si podobný. Trochu. No, dobrý, dál. Jde o to, že jakmile Clash začal mít nějaký prodeje, návštěvnost, začal to bouchat, tak to Ondra totálně zhejtil. Novotný. A vem si, že sám Octagon měl reklamy na Fight Night Challenge v těch vstupech. A najednou to Ondra taky poplival. Proč? Jako jo, ale hele, na druhou stranu Ondra tady některé věci ani nemusí vědět, víš. Ale tam, já to můžu říct, protože pro Octagon jsem nějakým, nebo ne, že dělal, spolupracoval jsem s Octagonem, že se dodával se nějaký materiály s Carlosem a takhle. A tam je prostě obrovský tým, víš co, tam není to, že všechno by tam se Ondra, všechno by řešil úplně Ondra. Ne, to ne, ale tak Ondra, já beru jeho ne, že Octagon, já se nebavím o Octagonu, já se bavím o Ondrovo samostatné vysílání MMA letem světem. Jakmile se tam zmíní o nějaký organizaci, jakože v negativním světle, tak už to znamená, že ta organizace začíná mít nějaký hype, začíná být vidět a je logický, že jako businessman to asi nebudeš přijímat dobře. Protože když se máš logicky rozhodnout, máš gala večery týden po sobě, lidi mají výplatu jednou měsíčně, většina, tak se musíš rozhodnout, jaký pay-per-view si koupíš třeba, nebo jaký lístek si koupíš a tam už to začíná trochu drhnout. A to se ti pak nelíbí, rozumíš? No, hele, lidi se prostě rádi baví, že jo? No tak samozřejmě. Octagon je pro úzkou jako skupinu lidí, když to tak řeknu. Dneska už ne, protože to publikum se furt rozrůstá. Bojové sporty jsou rozhodně na vrcholu teďka. Jasně.
mají nakročeno na to, aby se to stalo jedním z nejpopulárnějších sportů, třeba dejme tomu do 5 let. Jo, tak jako to já nemůžu, jako ve finále, já na Octagon jako neříkám nic špatného, jo. Tady se bavíme o tom, že poznáš úspěšnou organizaci československou, pokud tě zmíní Ondra Novotný v MMA letem světem. Co se týče Octagonu, tak reálně můžu tady říct, jsem na to hrdý, že Octagon sleduju od prvního dílu Octagon výzvy 1 a nevynechal jsem ani jeden gala večer do dnešního dne. Opravdu jsem viděl všechny gala večery a všechny Octagon výzvy. Jo. Ano. Jako real? To je dobrý. Takže jako já na to nemůžu říct ani slovo. Byl jsi někdy naživo? Byl. Jo. Jo. Já jsem pro ně dělal kolik? 4-5 let možná? Ale nebyl jsem ani na jednou gala večeru. Tak oni potřebovali jenom práci od tebe, že nepotřebovali, abys tam dělal ostudu. Ach jo. Na který zápas se těšíš nejvíc? Dobrý, přeskočíme to, takže Soukup s Mickey. Takže proč vyhraje Soukup a v kterém kole? Brácho, vůbec, blázné, neber drogy. Ale víš jak? Vůbec, ale víš vůbec, nereálný. Poslouchej, no mé placatá země. Nebo... Tak Mickey, že? To byl Lucky Punch a druhý den v tom Gčku úplně, že? Ne. Mickey mu by, ale jasně, prostě prachy jsou prachy, ale tohle je věc, kterou si neseš do konce života. Kámo, to je jenom že jak by to řekl, víš, jak by to řekl Vojta Neymar 4D, že kdyby Soukup porazil Mickeyho a Mickey to nahrál, tak by se obrátil do hříše. To nemůžeš. Takže za mě Mickey vyhraje. Je to úplně jedno jak. Jediný, kdo ví, jak vyhraje, je Mickey. Protože Mickey si může rozhodnout, že se mu rozeběhne přes celý ring a urve mu palici na první dobrou. A nebo jestli si s ním bude hrát 2 kola, ale jakože počítej s tím, že Soukup, jestli Kocián měl fofrflíček, tak Soukup se regulérně zesere až do bod. A co když ne, vole? V alternativním vesmíru Soukup vyhraje. No tak přisednu do svýho elektromobilu znášejícího s Marty McFlyem a odletím zpátky do budoucnosti. Ne, jako umíš si to představit, že vlastně ne, taková jako trenerská ikona, jdeme tomu tady v Česku, co se týče boxu a nějakých postových sportů, protože Mickey je prostě výrazná osobnost. Ty blázné, ty píčo. Teď si vím, že by tě fakt jako sekl Soukup. S nakoupeným skóre. Z AliExpressu. Ty jsi blázen. Teďka, když přistoupím na všechny tvoje podmínky o alternativním vesmíru, o tom, že je placatá země, o tom, že existuje Atlantida, že jsou tady normálně reptiliáni a že bába pod kořenem byl vykonstruovaný a ve skutečnosti to byl klam na lidi, že to byla reklama na prací prášek. Tak když přistoupím úplně na tohleto všechno, tak ti říkám, že jenom je probot tou židličkou normálně, co tam je. Se rozebě. Ano, bych na něj skočil, jak John Cena. Ano, bych mu do hrudníku zabot ty 4 nožičky. Ano, normálně bych si na ty židli normálně zatancoval. Normálně jak irský permoník, ty kokot. Ti říkám, úplně. Hotovo, to se nemůže stát. Ty jsi blázne. Koukej se, podívej se, jak máš ochnutou ruku. No. Myslíš, že s někdy budeš hejbat? Já tomu věřím. Jo? Jo. No tak stejně takhle já věřím, že vyhraje Soukup. Jaký umrt. Jsi zabil. No tak kolik ti dali doktoři procent, že budeš hejbat s tou rukou? Já nevím, to ani neříkali, to je takový... No víš, a víš, proč to neříkali? Že to je nereálný, brácho. To je nereálný. Tak já si hejbu, ale není to úplně top stav, no, tak... No je to stejně, jako víš, Soukup taky chodí, ale taky to není docela top stav. Ty konec.
Jsi blázen, jsi blázen. No, dobře, no. Tak. Já jsem myslel, že ty jsi vodo starší jak já, myslel, že už máš trošku rozum. Ty hodně s dětma na ty pohádky jedeš, viď? Je to tak, no. To je v prdeli. Tak míň koukat na pohádky. No, takže, dobrý, tady jsme se teda neschodli. No ne, prostě ty tady přiznáš veřejně, že jsi se zmýlil. Jak můžeš fanit Soukupovi? Ale já mu nefandím. Já jsem jenom říkal, že jaký by dopad by to mělo pro Mikio. To by mělo dopad pro celý svět, pro celou ekonomiku. Kámo, no Wall Street by spadnul. Akcie Fordu by šly pryč úplně. Na Slovensku normálně cigáni by začali mluvit jako lidi. Normálně. Konec. Ach jo, že Grunza by byl prezidentem do týdne. No, tak to je silný, vole. Že s Trumpem by spolu jeli do Šluknovského výběžku podepsat že mírovou dohodu o Ukrajině. Dobrá, hele. Blázen. Cvernafajk, těším se na to. Pěkný. Mám rád oba dva kluky. Jsou to, vole, dobrý týpci. Frajeři. Samozřejmě jako Čávovsky mi bude asi, vole, Cvernič blíž, co si budeme povídat. Ale mám je rád, jako je to, ale jako mít je rád, mám je rád 49-51% pro Cverniče. A to je jenom, to je rasová otázka. Jinak máme prostě fakt, nevím, jako na jednu stránku mě třeba jakoby i mrzí, že zrovna tyhle ty dva jako fakt za mě dobrý týpci se jdou poštípat, a na druhou stranu jsem na to kurva zvědavý, protože jsou to právě ty dva dobrý týpci, co se jdou poštípat, víš? Což je super. Jako, jak to vidíš výsledkově, jako? No právě. Celá upřímně. Hele, Cvernič, samozřejmě, roli hraje věk, bez debat. Za mě Cvernič je po něco techničtější. Říkám to z pohledu lajka konzumenta internetové zábavy televizní. Takže jsem dneska koukal na Simpsony, takže rozumíš, jak jsem odborník. Jasný. No a za mě Fajkino je takový ten pouliční bitkár, který tam prostě vlítne, ale zase otázka je, jaká bude taktika, jak na to půjdou. Přece jenom Miky Cverniče zná, jako připravuje zase Fajkína celou dobu, takže tam hraje roli strašně moc proměnných. Strašně moc. Jo? A jestli si Cvernič ráno zase neodře auto. No dobře, ale jsi udělal, že velkou kličku. No, ale kdo si ty si myslíš, jako ty by si... Kdo si ty myslíš, že jsi? Kdo ty si myslíš? Jako ty by si vsadil. Já? Barák? To nemusí být barák. Třeba kuchyňský muž. Jenom že chatku. Pro psa. Ne, hele, když bych si měl sázet, tak asi... Když už bych měl sázet. A to není, vole, teďka se nebavíme o sázení. Ne, tak bych... Kdo si myslí, že vyhraje? Kdo vyhraje? Ten lepší. BPčka. Ne, hele... Přál bych to asi Cverničovi. Protože... Ale kdo vyhraje? Já jsem si nepsal, komu bys to přál. Na koho bys si vsadil? Kámo, já reálně nemůžu říct, kdo vyhraje. Já to nemůžu říct, já to nevím. Pro mě je to jako natolik, že nevím. Já nechci být jako zlej vůči někomu, nebo nechci se tady vyhybat odpovědi. Jasně, že víš co, klidně tady dám, že normálně, že spíčo ať schoří Soukup, no jak Palach. Rozumíš, mě nevadí někoho jako vyhejtit. No. Ale tady to není jako ani o hejtu. Tady je to o tom, že oba dva jsou strašně velký, já se jich bojím a nechci tady je to o strachu. Tady je to úplně životu nebezpečná odpověď. No, protože teďka vlastně... No tak ty řekni, ne, když jsi takový frér. Jo, já řeknu. Tak řekni tak, jak je. Ale víš, jak já taky znám oba. A řeknu a on se teda dopovědomí. No? A prohraje tam potom.
A pan řekne, brácho, ale proč to říkal? No vidíš to, takže ty taky vyhýbáš odpovědi. Ne. Nevadí, půjdeme spolu do politiky. Hele, zcela upřímně, já si myslím, že Lukáš Fajk vyhraje. Dravost. Ty vole, za poslední dobu má odboxováno s lepšíma soupeřema. No, i když Evžen Veliký asi... Ale zase s Evženem Velkým byl vlastně i Cvernič, jako. Jo. A se Lukáš nemohl knockoutovat, mám pocit, a Cvernič ho posadil, asi 3krát na prdel, on se to furt stával. Ale... Že ty, jako ti říkám, Evžen Veliký. Krysl. Jako já jsem měl tu čest s Evženem po zápase mluvit. Kámo, to bylo fakt jako, to je čest, ty kokos. Jako, to nemyslím vůbec nějak špatně, jo. Není to jako kandidát věd. Jo, to, že prostě každý jsme nějaký, to vůbec, to se ho nechci vůbec dotknout. Že viděl jsem nějaký ty příspěvky na internetu, takovej makovej, vole, bla, bla, bla. Ale jako reálně ten frajer si zaslouží jako totální respekt, protože jako s takovýhlema dvouma psychopatama z naší scény, prostě jakože nenechat se knockoutovat po takových petelicích, kdy jako jsem u toho byl i naživo a prostě ty rány jenom slyšíš, že do 14. řady. A to mě bolelo tělo za něj. A já jsem za ním přijel po zápase a říkám, jako s tím Cverničem a říkám mu, tak co to? A on se dělal. No, dobrý. A já říkám, že nebolí. No, jako, dobrý rány. Víš, že úplně, kámo, že já nevím, si mu říkám, a čím tě krmí, ty vole, že kamenama, nebo říkám si, jak máš takhle tvrdou hlavu, nebo ty jsi blázen, nebo mám po tátovi. Jsi takový skromnej, úplně pohoda. Jo, ale to vůbec vlastně nemělo směřovat takové. No ne, ale já jsem mu chtěl dát shoutout prostě, protože Evžen Velký, kámo, nebo já nevím, jestli je velký, ale to je jedno, každopádně je to velký chlap a zaslouží si velký respekt. A každý, ať si píše, co chce, jak chce, vole, tak věřím tomu, že když ho nedokázali knockoutovat tady ty dva borci, tak si myslím, že ho asi nedokáže knockoutovat ani jeden z těch jitrnic, která tam napíše, vole, že takovýhle hejtový komentář. Já si myslím, že soukup za dobrý peníz by to zvládnul. Hleda, že viděl matchmaking, vole, ale že tady náš hlavní český matchmaker. To by mu to muselo být pod organizací Tohle box. No, takže, hele, já si prostě myslím, že Lukáš Fajk, ale řeknu tak, jak je. Já mám Lukáši fakt rád, prostě. Já mám fakt rád, nebí ho. Ale, hele, prostě Alexovi je tolik, kolik je, taky jsem s ním takhle něco prožil, že jo, u Carlose, prostě když byly nějaký přípravy nebo něco, viděli jsme se jako a přál bych mu to, víš, že jako na konci kariéry v uvozovkách, nevíme, jak dlouho tady ještě bude jakoby aktivní zápas, zatím na tom furt jako jo, ještě jestli tak aktivně zápasy, to bylo úplně jak kdyby, že pík, že zítra by ho měli odvážet. Ale když si to vemeš, tak jeho už nevím, jestli ho čekají nějaký jako větší zápas, který na domácí scéně asi neuděláš, jakoby, víš? No za co se týče v té těžké váze. No jasně, no. S kým by mohl jít ještě, jako s Pacerem? Podle toho taky, v jaký by to bylo organizace. A to bych se třeba podíval, víš co? Já bych se třeba podíval vítěze OG Passu s Pacerem. Ale nesmělo by to být pod organizací Tohle box. Ne, to bude pod Redfacem. On vyhlašoval to, Ringer tam bude dělat ty bezděžky asi. Že Ringer tam bude dělat Jack Kumstar. V tangách. S Denisou s postiženou. A Denis se za ním bude chodit pochcaná. A budu jako nosit to číslo a mě opět vidím Kumstara, jak chodí po té hale a bude říkat Ty tady jdu do Prahy, no mi tady zasilňovali. Že mi táta Petr. Jo. Já mám syna. Justina. Já mám Justina, já nejsem buzerant. Mám natržený konečník. Takhle by tam chodil, jako by tam řoval. No, takže jako přál bych to Alexovi, víš co, byl by to asi takový i zadosti učinění. Jo, jako, hele, na rovinu, to, ne, že bych plánoval nějaký konec kariéry někoho jiného, jo, to bych si asi ani nedovolil, ale za mě, když by ten Alex vlastně vyhrál a položil by tam ty boxerky,
tak si myslím, že... To ani nemůže, za týden jde s Kotalíkem ještě. Já myslím, že bereme jenom seriózní zápasy. Ty vole, tak jako s Kotalíkem to je seriózní zápas. Zase, hele, jako... A on se teď přejmenoval. Jak máš Marvel, víš, a to? Víš, Marvel a jak se jmenuje to druhý? No. DC, no, jak tam máš různý ty superhrdiny. No. Tak on byl vlastně Iron Man, teď je Spider-Man. Jak to? No tak leze po té síti, ne? Taky kokot, ty bič. No, ne, jako... Počkej. Zastavíme to. Tady to zastavíme, že stop. Viděl jsi Bricht Talk? Který? No teď, který poslední? Nebo Bricht Talk. No. Sorry Leo, nebý mě. No dobrý. No jasně, dobrý. Ale tak... Dobrý, jo, poslouchej. Normálně, byl tam... Řekni tak, jak je. Řeknu tak, jak je, normálně to tam pustím. Miky, Cvernič a Jenis s tím zložkem. No. Řešili to tam. Miky sám řekl, že měl v ruce už ručník. No. Že už viděl, jak ho tam Cvernič dobíjí. Dobrý, dál. A v tu chvíli Kotalík udělal, že malá domů, právě v tu chvíli přehodil to Iron Man, Spider-Man, vypustil pavučinu, přilepil se na síť a udělal, že tam žet přítah. Rozumíš mi? Rozumím ti. No. Co si myslíš, kdyby tam tenhle ten přítah nepřišel? Hej, to je co by kdyby... No to je přesně tak. Tak když mi řekneš, že Soukup by porazil Mikyho, no ty nám... Ale v takovýmhle čardáši, že se chytneš sítě, víš co, to je takový boj o život, kor mezi to, co tam probíhalo. A když už se ti oči točí normálně jak na turbu za 500. Že respin. Že úplně tak... Rozumíš, tak já si myslím, že tam už by stačily třeba 2 rány a normálně, že halí belí, jako. Tyjo, to nejde prostě říct. Jak nejde? Normálně. Nejde. Co ti doma neučili, že když chceš něco říct, že máš otvírat hubu, jak to nejde říct? No to řekni. Nejde to říct. To říká můj malej, já když mu vysvětlu nějaký slovo a on nejde, protože to neumí vyslovit. No a to co ty jsi? Ne, ale... Jemu jsou ale 2 roky. To neznamená, že když tam byl nahulený po nějaký ráně, že ty další 2 by musely být jako už jako vypínačky. To tak vůbec není prostě. Brácho, no tě položím na... Kolikrát tě tady, víš co, kolikrát když tady vznikne z páru, tak tě úplně nahulí a pak dostaneš další třeba 3 bomby a není to hrozný. Může zavolat Cverničovi normálně a zeptám se ho na to. No tak dělej. No já mu zavolám. A co se budeš ptát? Řeknu mu, brácho, no. Poslouchej. Však tady budeš v 11 hodin. To je jedno. No. Mi to zvedne a hned mě zmrdá jak tou lavou kočku. A on to legendární tričko, ne? Co vzal, že manželce doma točil měl rozhovor. Tam na tom Kalajmbro, jak mu z toho lezl to panděro, to jsem úplně chcípal. Sválně uvidíme, no, nebere mi to. No. Nebo vytípně, tak asi... Nedivím se. Dělá něco důležitýho, ne? Tak normální dospělí lidi, co dělají teďka? Co More spí? Však je to důchodce už skoro. Hej, nedělej mi do kamaráda. Co, to je můj kamarád. Ty jsi ale bílej. Tak já jsem s ním byl kamarád dřív než ty. No ale ty jsi bílej, to se vymazává, že 7 let. Víš, jako pes. Nic, tady to prostříháš nějak, no, menučkama, jak Soukup. Jak tam vystříháš. No, takže... No poslouchej, znova. Poslouchám, Znova. Co ten Soukup? No vyhraje na TKO. Možná tak, že nad Agátou Hanichovou. To ani tam se to nepovedlo. Evidentně. A dobrý, nebudeme řešit Soukupa prostě, hle. Já ho chci řešit, mě to baví. Já jsem rád, to je normálně úplně takový ten... Soukup je přesně ten týpek, jak máš partu kamarádů, jdete někam na party a vemete si svou Soukupa, abyste se celý večer mohli do někoho trefovat, dělat si z něj srandu, prvního ožrat, když usne, tak ho pokreslit, pochcat a ho zahodit normálně kam do křoví. Úplně Soukup, originál. To jsem myslel, že se z toho vrče ty můva. No, to taky, ale tomu se to stalo víckrát. A toho teďka budou, že to čekají na něj, že
že v kriminále. Ne, jako na kousek ještě toho Vercettiho, tak schválně. Karlo, rapper, byl zavřený, hodně raperů zpívalo nebo zmiňovalo Free Karlo. No. Kolik si myslíš, že bude raperů zmiňovat, že Free Vercetti? Nevím, všichni ho, že ty, vole. Všichni ho, že 2 fanoušci. Že jeho máma, která nerepuje. Všichni ho zákazníci. Možná, mě napadá, že by to mohl zpívat Sensei, ale slyšel jsem, že je do té kauzy jak je zapletli. Ale on nečapli, nebo čapli? Jakoby, že on není... Kámo, se čapnul sám. Tedy úplně... To jsem zapálil. Ten jak viděl si dokument v síti, No. tady budu dělat 2, že s Vercettim. Dobrý, zpátky, Final Challenge. No. Proč je to tvoje nejoblíbenější organizace? Ale není, ale za poslední dobu určitě ten gala večer předtím jsem si koupil, což nevím, jestli někdy předtím jsem udělal. Hele, ale staví čím dál tím lepší kartu. Počkej, ty jsi koupil pay-per-view. No. Ty? Jo. Já jenom, abych to jako osvětlil. Tenhle člověk, ten by si nekoupil pay-per-view, že i kdyby jeho máma se měla hlavní titulový zápas. A on si koupil pay-per-view. Takže to už znamená jako kurevsky hodně. Tak já jsem si koupil pay-per-view na větší hovno, jednou jsem si koupil na Red Face. Nekoupil. No tak nekoupil. Aha. Ale... Ne, počkej, jako to chci říct, že Red Face je hovno. No, to je ultra sračka. A toto patří mému kámošovi, to je to horší. No to tě to víc bolí. Jo. Ne, ale poslouchej, jako kámo, souboj na střepy. To má, že krvavý sport. No. Že Bayer versus s kým on jde? Drzí čert, ne. A to nic nebude. Já ani nevím, kdo to je, ale to je jedno, pojď to vyhypovat, pojď to vyhypovat. Wow, bomba! Bomba! Na ten zápas se strašně těším, Kubo. Jo? Vůbec se nemůžu dočkat toho dne, až to nastane. A sleduješ ty tréninky? Ale je to brutalita, opravdu ta cinematografie. Wow. Tak jo. Ty videa jsou prostě bomba, v topu. Hlavně ty promo poutávky. Kámo, tak tohle jestli nedělal štáb normálně, že Spielberga, tak už nevím, kdo potom. To dělal Jan Strach, ne? Že jo, že to natáčel Strach. No proto je teďka u soudu, ne? Kvůli tomu. Když se obrátil do říše. Kunštarou, na znásilnění. Oni řeknou, podívejte se, pane Strach, to vydírání, to je ještě v pohodě. Ale to, že jste točil promo pro Red Face, to je 8 až 10. Tak to bych dostal do životí. To bych dostal do životí. Teď jsme to odstartovali, těch promo. Ale trest smrti. Ano, vy tam ta soudkyně takhle seděla a řekla, podívejte se, pane Strach, no mě se tady z toho kolegyně postížila. Kámo, ne, podle mě to dělal Strach. Ne, zase počkej, nebudeme. Na nějaký dezinformace, asi děláme prdel. Ale tak jako tenhle pořad je celý postavený na dezinformaci. Tady není nic pravda. Jo, ty píčo. No. Je to klam. Že je to klam? Nebo holá fikce? Co myslíte? Dozvíte se na konci pořadu. Takže jsme zase popřeskakovali úplně... A to je na tom to nejlepší. No, tak asi jo, ale... Hele, náš podcast je, jak když scrolluješ TikTok. Že má hovno, že pam, hovno, pam, dik, štýl, cigán, pam, čardáš. Do toho Vojta Neymar, koupím 4 džusy, 3 bonbony, 7 chipsů a zase pam, do toho. Víš, jako takhle přesně je náš podcast. Že máme scrollování TikToku. Jsem známej. Něco potřebu. Kabát, sako. Zabiják. Vojta Neymar, to je největší. Přesně známe, něco potřebuju. Rozum. Dobrý, jedeme dál, pojď. Takže dobrý, jedeme dál, takže Soukup dostane strašně nalískáno, to jsme se shodli. A on, počkej, ale tam už je střed zájmu, on Soukup, on tu Agátu Hanechovou, tak to už měl taky každej, ne? Se na ní povozil i Free Scoot, ne? V té hale, nebo
v té reality show nebo kde. To nevím. Ale bylo tam něco takového, ne? To netuším. Já si pamatuju, kámo. Říkají, že Dick Zuby z Turecka a ona, wow, tak ty budeš mít. Já jsem někdo natáčel, víš to? S kým? Zanechou. Počkej, je to publikovatelný. Je to publikovatelný. Tak povídej. No, tyvo, to je už dlouhá historie, kámo, jsme si natáčeli nějaký trénink s Grzným, ty vole. Tak jako ono už jí taky není. Jako... Nějaký trénink s Grznárem, vole, někdy v roce 45? 2016 mám pocit, něco takového. Ty byl kolik? A ještě, čerstvě 35? Ještě tam přišla, nechtěla nic dělat a ještě si za to řekla 18 a šla do píči. No tak. Jako legenda. Prostě biznismenka. No ale jako jasně. Taká... Asi neviděl to video. A asi nechci ani. Co? Pohodě. Jako mně stačí Hanichová, no že jednou za 150 let, když vyskočí nějaký článek úplně, že zase má nějakého nového manžela. Tak to je každý... Zase... Co 2 měsíce, ty vole. No já vždycky myslím, že to byl ten předtím, a on už je to, že ex. Víš, že já nevím. Ale to se stejně umí jako otáčet, víš? No, jako, no že... ona se otáčí jako kolotoč a ty lidi jenom nasedávají a vysedávají. Občas tam nechají nějaký dítě a... Dobře, no, co tam máme dál teda? No poslouchej, ještě... No, poslouchám. Počúvaj sem, děvča. No, Soukupa si chtěl zajít ještě po postí. Jo, úplně nevím. Prostě ten člověk je porná bytost. Jak celá ta scéna... Ale dobrý, já ti dám úplně jiný challenge. Kdyby si měl říct jednu dobrou vlastnost Jaromíra Soukupa, co bys na něm ocenil? Ale jako teďka upřímně. Bez nějakých jako... To je jedna... Vážně. Jakože jedna vlastnost, ale jako jo, mám. Nejsem jenom prostě hejtící zmrt, zakomplexovaný v pokojičku. O co? Že kupujte hadry na hater.wtf. Ne, zdravím Sibiřana, líbí se mi to. Měl bys do toho víc šlapat, kámo, jakože já vím, že chceš ty zelený dolary nebo žlutý. Jo, líbí se dělat tvorba. Líbí prostě šlapat lidem na držky, prostě řekne to tak, jak to cítí, vole, a má v píči, jestli se to někomu líbí nebo ne. Občas některý ty lidi potřebují trošku prostě reality check. Ale jakože kurevský reality check. Se podívej, když je to ty vole banda trogloditů, ty vole. Ten, jak se jmenuje, ten, píčo, Tarasienko. Ten skokan. Ty skokan obecný. Poslouchej. Ne, Transformers. Tak ten taky, ty vole, ten tamhle dělá Bůh ví co, ty veš, že to vyleze ven. Ty videa se úplně, že vyloženě to vidíš, to vidíš. To, že, co seš, debil, že máš rakovinu v očích, že to nevidíš. A on pak, to jsou všechno pomluvy, já jsem tohle nikdy nedělal, jo, a teď vám všem pošlu trestní, vole, oznámení a předžalobní výzvy a tohle. On je jenom vychcanej člověk, který potřebuje, že money. Ale jako pozor, ale fakt, co se mu nedá upřít, tak je ten grind, jako fakt, kámo, ty vole, vybudoval si dobrý biznis, obrovský biznis. Dneska jako je fakt multimilionář. Počkej, já ti to řeknu jako... A já vůbec jako, počkej, já jsem s ním sám měl kdysi co dočinění. No měli jste spolu nějaký vztahy. Takže... Ušahávačky byly? Můžu říct, že prostě je to takový jako trochu umrdanec. Říkám tak, jak je, ale na druhou stranu nedá se mu přijít, kámo, že je fakt dříč. Je hrabivej. A je pracovitý prostě. Východní krev, no. Do tahu. Jo, ale zase málo kdo, víš, takhle úplně. Ne, ale tak jako, že většinou ty lidi, co jsou jako z těch východních zemí, jsou takový. Jako, z těch východních get. Jsou do tahu. No. Ale tak tam se to odráží o tom, že taky třeba víš, jako malí neměli nebo tohle a... No. Takže to, ale to je jedno, prostě Sibiřan, víc mu nalož, úplně ho zlikviduj. Tak mu nalož ty, řekni tak, jak je. A ty chceš, že... Poslouchej, víš, co je úplně nejhorší? Ne. Že já nemám datovou schránku. Takže on nemá kam mi poslat tu předžalobku. No. No. Že napíše do komentářů. Kdy napíše na Instagram.
Jaj, No, bratře, dole odkaz, popis. jo, napiš mi, tady napiš mi, miluju tě tady. No, takže vlastně jsme neprobrali skoro nic a řekli jsme úplně spoustu zbytečných věcí. Dobrý, no. Ale řekli jsme tak, jak je prostě. Tak, jak jsme cítili, jak jsme řekli. Takže to shrneme následovně, že Soukup zbije Mickeyho, Sugar Danny už to přepálila. Přepálila start. A Já si myslím, ale to už je cílová rovinka. a prostě Fizzy je celkem neškodný pro Zeci. Jako na rovinu, když si to vemeš, kámo... Brácho. Řekni tak, jak... Normálně, že zavřu do místnosti a budu ti 24 hodin pouštět fyzio. Ale furt by to, hele, jako, já nevím. Nezvlád bys to. Tak co, ale dobrý, ty, hele, myslím, že jsou horší kanály. Co ten dáš? Já myslel ten venku, no, co tam do něj prčí. To jde o 2 příčky nad náma. Kdo si myslíš, že je úplně jakože nejhorší to kanál, jakože kanál? Já nevím, TV Twix, jestli ještě něco dělají, nevím. Jo, ten čínská polívka na hlavě. No. A oni nějak... Ale nevím, no. Tam nějak údajně vykrádali nějaký ty, ne? Nějaký ty baráky a dávali něco na to, co jsem postřeh někde zase klasika internet, nevím. Co na mě vyplivnul za moudra. No, každopádně my bychom měli skončit, protože podle všech dostupných informací nám za chvíli zdechne baterka. Takže tímhle se s vámi loučíme. Ukradli jsme vám asi hodinu života. Už s vámi nikdo nikdy nevrátí. Teď v Actionu nemají v akci, tak si dokupte 2. A vidíme se u dalšího naprosto zbytečného dílu. Řeknu tak, jak je. Jo.